Snowden, tady Hressler z Damer.cz a vítejte u další epizody ze Space Engineers. Pro vás to je několik dní, pro mě to je několik hodin, doslova asi 3-4 potom a já se připojím takhle na mapu a najednou nade mnou letí obrovská nákladní loď. Tak se tam letím podívat a zjistím, kupec tam prodává lodě. A tak jsem si koupil za 100 tisíc kreditů nádhernou malou loď. No malou, ona není malá. Ona je tak akorát. Dámy a pánové, rád bych vám představil Endurance verze 15. Já si myslím, že jsem trošku blíž. Tady ta boule, u čeho je ta loď, je obrovská. Zabugovaná koule z železa. Jo, tohle je obrovská hromada železa. A tady je vat Endurance 15. Toto jsem si koupil. Krásná loď. Sakra, já mám zaplý... Já si říkám, proč to železo padá. Já mám zaplý vykrkávač. Loď jsem si musel těřeně upravil. Bam. Kargo. Dobrý, ještě se zabiju. Fuck, já nemám kontura. Do kokpitu. Takže tady Endurance je těživní loď. Hodně výkonná těživní loď. Se 4 vrtáky a na základně proběhl velký update za trubu. Z těch materiálů, co jsme nasbírali v minulé epizodě, jsem si začal upgradeovat základnu. A myslím, že jsme se dostali do skoro finální fáze tyhle základny. Tak, kolik toho máme? To je kolik toho máme? 34, 45, jo dobrý, asi 60 tun necelých. Tak, vydáme se na základnu. Kanon signál teďka nejdu. Základna. Je tamhle před náma. Prdne. Je tamhle před náma. A já můžu můžete vidět zadu takovou něco obrovskýho. Já jsem si totiž postoval skladiště. A ne jen takovou obyčejně. Skoro ze všech materiálů jsem si postavil sklad a tady tu kouli pod náma teďka, což je moje bydliště. Dámy a pánové, vítejte u našeho nového automatizovaného skladu. Ano, konečně jsem si postavil pořádný sklad, kde nemusím jako debil ručně vykládat věci. Ať mi stačí takhle přiletět, takhle si postavit na to, zvláštnou týdničku. Je to tady krka. Takže, trubky odsaď, to vedou sem a touto jednou trubkou to vedou do celého tady toho srdce, do cargo containeru, rafinérie, se takzvanýma upgrade modulama. Tady tyhle jsou kulaty na zvýšení efektivity, tady ty jsou na rychlost. Tohle toho je generátor kyslíku, survival kit na kamen, tady ještě máme volný konektor, nevím co tam dám. A tady jsou karga. Každá tady ta bedna má obsah asi na 1 milion tun. 2 miliony tun, pozor. A mě tady v rafinérii už se zpracuje ten kamen, co jsme vyhodili. Ten se nejdřív hodí úplně dolů do malého cargo kontejneru. Tady small cargo, je tam 42 tun, který já takhle vemu, protože rafinérka nemá na tom místě. Ono se to pomalu bere. Kde ne? Tady už čeká krásný 35 tun železa. A já tady mám nový assembler, assembler číslo 5. Jak vidíte, už nám tady dělá spoustu zásob. A podívejte se, jak to je rychle. To dělá právě ta automatizace. I já můžu si ty steel platy, doslova si je můžu si ty k sobě. Doslova, můžu jen takhle všem do krabice. Prostě, až to jde místo v assembleru, nebo kdekoliv jinde, automaticky se to přidá do té věže. Tady to ještě kadí, dobře.
Tady máme naši původní těžišku, Skeros. Máme na dnešek, podle názvu, jak jste si všimli, takové menší dobrodružství. Konečně pohledíme do vesmíru. Hurá. Naše základnu tady necháme. Máme krásný den, tady je naše auto, který je ještě plný. Já vám ukážu můj skromný domeček. A začneme stavět základnu na orbitě. Takže, tady se vejdeme. Yeah. Jak si mi trošku křipla střecha. Tady je dobrý. No, takže já tady mám monitor, kde mám reklamy, svůj postel, hodiny, bankomat, počasí, obchod vlastní, kuchyň, nějaký dekorace, laborku, můžeme zapnout světla, vevnitř světla, venku světla, vypnout reaktor, prostě všechno. Takže my buď vezmeme endurance, anebo mám tomto prcka. Já bych spíš vzal enduranta, protože je dělaný přímo do vesmíru. A má nejnovější modulární trastry s obřím reaktorem, který ještě není teda zakrytý, ještě ho nějak předělávám, tam byl totiž malinkatý. Tak. A my? Deset. Devět. Osm. Já tady ještě koukám. Top center. Velocity. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. Zážeh. Všechno. Snad. Jo. Jdem hledat asteroidy. Nějaký velký, kde si dáme waypoint a postavíme se tam časem základnu. Právě opouštíme planetární gravitaci na více 4 km. Trošku to začneme rovnat. Můžeme po tohle. Jinak palivo máme na 9-10 hodin, což mě asi stačí. Tamhle planeta, kterou jsme opustili. Jsme teďka tady v té zimní oblasti. Potom ještě tamhle poušť. Jsme v 7 kilometrech pomalu. Blížíme se na orbitu. Tak, jdeme. Loď. Já si bych si mohl zavřít helmu. Celá 43 atmosféry, 42, 8 km. Orbita bude tak na 12. Tohle bude na dlouho. To je nevýhoda toho, že Space Engineers je prostě omezený. Ještě trošku. Ještě trošku. Zásek.
Zaspal vlastně něco velkýho. Tak, my už jsme... Hele, stroj. Co znamená? Víš, už jsme ne... Skoro pryč. 29 kilometrů. Jo, právě jsme na orbitě. Myslím, že tam ten asteroid bude náš příští cíl, kde se budeme snažit přežít. Vypneme motory na orbitu. Vypneme světla. Tahle loď je hodně dobře vybavená. Dokonce má self-destrukci. Musím si hrát na mru. To asi dám potom pryč. Kdyby náhodou. Na sobě to obrovské. 29, 30 kilometrů. To je hodně dlouhá cesta. Jsme zde. Na asteroidu. Ta loď. Nemám bez pojezdy. Což o to vyřešíme pomocí modulárního trastru. Já jsem viděl propiknout první orečko. Zaparkovali jsme. Jo, jsme v skutku ve vesmíru. Je z nás skutečný vesmírný inženýr. No, tak jsme tady, 30,5 km. Infurgonet location, a jste... Jste, jo. Kladna, tak. Už jsme si sebou nepřitáhli žádný věci. Ale interior plity, to je důležitý, není. Třem. Ty lodi, ty s tebe vlastně nic nemáš. Já jsem vůl. No tak, já udělám jednu druhou věc. Od čeho to tady taky mám. Si tady vemu pár set steel plateů. To už mohlo být zas po mně. Tady jsem jich udělal několik set. Moment, kde jsou? Když tady bylo několik tisíc. Mocní assemblery. Ty mi lžeš. Kde jsou? Jome. Tak uděláme hodně. Já nevím, kolik si jich vemu. Jo, to je v původním assemblaru. No vlastně, ty plody použil na tohle. Tak už chápu, kde jsou. Mám jich 200. Vzoru za lodí. Hele, ten asteroid to vidět. Pum. Tamhle Enduran. Takže. Chceme mít výhled na planetu, nebo ne? Samozřejmě chcem. Akorát tady bude tma víc. Tady! To bude hezký. Jo. Takže.
Tady si uděláme ten základ. Poslal tu placku. A já si sem pak budu dopozit komponenty. A budu si to tady pomalu stavět. Takže jo. Gravitace C. Jseš svý. Ještě to, že máme magnetický boty. Já zapomněl, oni tohle žere 20 steel plateů tu. A je po nich. No. Bohužel mě jaksi dneska číží čas. Takže tohle bude krátká epizoda. Bohužel. A my se teda uvidíme u další produkce. Je mi to líto. Bohužel. Jsme tady na... A jo. Tak se to užijte. A mějte se. A doufám, že vás Space Engineers baví. A pokud ho máte, můžete mi napsat do komentáře. A můžete se kdykoliv mě napsat, můžeme se spolu zahrát. A nebo můžete se napojit sem na můj svět. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.